Zdravím vás, vážení přátelé, já jsem Tomáš Zdeslav Straka a vítám vás u dalšího podcastu Doby Karlovy. Dneska to bude na téma stolování ve středověku. Na tohle téma jsem si pozval odborníka, který se středověkým stolováním dlouhodobě zabývá, a to je Richard Rosenberg. Tak Richarde, prosím tě, řekni nám, jak ty ses dostal ke stolování ve středověku? Je to tím, že máš rád jídlo, nebo si spodobňoval, nebo spodobňuješ nějakou postavu, která je s jídlem spojená? Obojí je pravda. Mám rád jídlo, kdysi dávno jsem dělal hotelovou školu, zajímám se o stolování a alter ego, který jsem si vybral ve středověku, tak je osoba svobodníka, což je sociálně méně známá skupina, taky jich bylo obecně méně. A je to člověk, který je osobně svobodný, drží dědičně půdu, dokonce z ní neplatí dani, ale není to šlechtic, nepochází ze žádných vyšších kruhů. A jako takový jsem ve středověku poměrně dobře situovaný, ale rozhodl jsem se si přivydělávat tím, že se nechávám najímat jako odborná síla v podstatě na z dnešního pohledu catering pro šlechtice. Říkáš catering, aby se nám to spojilo s tím naším dnešním světem. Dá se říct, jak se obecně liší stolování ve středověku od toho dnešního? Já bych začal tím, čím se neliší. Pro mnohé, možná překvapivě, existovala spousta dokonce psaných pravidel o tom, jak se chovat u stolu, jakým způsobem přijímat návštěvy, jakým způsobem je pohostit. Takže i ve středověku byl nějaký pan Špaček, který prostě jako sepsal etiketu toho, jak se u stolu chovat. Samozřejmě do dnešních dob se dochovaly v podstatě příručky, listiny, které šlechticům, respektive šlechtickým dětem, přikazují a ukazují, jakým způsobem se chovat, a součástí té etikety byla samozřejmě i stolování. Jak se ve středověku jedlo vlastně? Při jakých příležitostech? Ve středověku jídlo představovalo určitý znak sociální prestiže. Už Tomáš Štítný ze Štítného rozděluje potřebu jídla na jakési 3 standardy, kdy říká, že skupina lidí, která dokáže jídlem pouze zahnat svůj hlad, a to ne ještě vždycky, tak je sociálně níže než ty, kteří jsou schopni jíst pravidelně a mít jídla dostatek. A tu nejvyšší skupinu tvoří lidé, kteří jsou schopni se o to jídlo podělit. A to platí do současnosti, kdy známkou společenské prestiže je možnost pohostit, v podstatě obdarovat někoho dalšího. Za někoho zaplatit v hospodě, že jo, a podobně. Prostě někdo, kdo dokázal zajistit jídlo i pro ostatní. Ano, platí to, co se říká často, mění se nějaká kultura, ale lidé jako takový se nemění. Tak Richarde, pojďme se podívat, jak mohl vypadat takový středověký stůl. Bylo to jako dneska? Snídaně, oběd, večeře, 3 chody? Záleží na sociálním postavení toho jednotlivého člověka, jak se k jídlu dostává. V literatuře se často uvádí a v různě populárně vědeckých dílech, že se jedlo 2krát denně. To platí pro šlechtické dvory, kdy ty jídla byly těžší, hutnější, byly prostě náročnější na dobu, na stravování. Pak se hovoří o 2 jídlech, to znamená jakási pozdní snídaně, řekněme z dnešního pohledu mezi 10. a 12. hodinou, a pak hlavní jídlo dne, který začínalo, řekněme, někdy v těch 17, 18 hodin a mohlo pokračovat do noci. Na druhou stranu pracující, řekněme, sedláci, ale i řemeslníci, a známe to i z regulí některých řádů, známe to i z klášterních regulí, ti všichni, kteří pracovali, jedli 3krát denně, zhruba tak, jak jsme zvyklí my, snídaně, oběd, večeře. Richarde, my tady máme prostřední stůl, dalo by se říct. Pro jakou společenskou vrstvu je tohle nádobí? Není to prostřední stůl, je to spíš výstavka nádobí, protože jsem chtěl v rychlosti alespoň představit to, co je možné používat, řekněme, v měšťanských nebo řemeslnických kruzích. Jednak základním nádobím jsou soustružené misky, tady ta je pěkná, tenká, tady ta je zase zdobená prostě reliefním prořezáváním. Samozřejmě je možné použít keramiku, opatrně s glazurami, tato není úplně v pořádku. Tam
ty džbány, které jsou udělané jako repliky skutečných nálezů. Co jsou věci, které jsou v nálezech vzácnější, je například dřevěná mísa s víkem, která v podstatě napodobuje nádobí vyšších vrstev. Dalším typem dřevěných nádob jsou tyto takzvané líhované misky, které v podstatě sloužily ke stejným účelům. Co se týče starších typů zpracování dřeva, dlabání a podobně, tak se užívalo už spíš u užitných věcí. Tohle není samozřejmě jídelní mísa, spíš na přípravu, ale takovýhle větší kus nádobí už měl svoji hodnotu a tady je možný se třeba povšimnout, že se vyplatilo i nádobí opravovat zhruba takovými kovovými sponami. Máme tady i nějaký příbor, to mě zaujala tady ta lžíce, která je krátká. Jak se s takovou lžící? Lžíce je z dnešního pohledu kratší, taky z dnešního pohledu je širší, mělká. Jedlo se s ní tím způsobem, tak jako jedí malé děti, že ta lžíce je v pěsti. Víme o tom, že je dokonce možné tu lžíci nastavit jakousi rukojetí, ale toto je standardní lžíce, která se v té době běžně používala. Toto je příborový nožík, z dnešního pohledu je taky poměrně malý, ale na běžné jedení je to samozřejmě úplně dostatečná velikost. Vidím lžíci, vidím nožík, ale kde je vidlička? V podstatě technologie přípravy jídel i samotné to stolování tu vidličku vůbec nevyžadovalo. Nebyla potřeba, protože krájení a příprava těch soust jednotlivých, která jdou do úst, byla připravená jiným způsobem než dneska. Aha, takže se dá říct, že ten středověký stůl jako tu vidličku v prostírání neměl. Byla to standardní lžíce a nožík. Standardní lžíce a nožík, pokud máme záznamy o vidličkách, je to vždy veliká vzácnost a proto se o tom třeba kronikáři zmiňují, že byzantská princezna použila vidličku. Je to pro ně naprosto neznámá záležitost. Tak Richarde, my jsme teď viděli ukázku nádobí, dejme tomu v nějakém měšťanském domě. A teď tady máme nějaké dřevěné konstrukce, můžeš mi popsat, o co se jedná? Jsou to v podstatě trojnohý kozy, které jsou opěrný systém pro stoly, pro samotnou tu desku, který říkáme tabule. A je to vlastně základ stolu. Tím, že jsme mimo běžné sídlo toho šlechtice, tak je to stolování venku a zkusíme si ukázat takovou scénku, kdy šlechtic pozve na nějakou svačinu, na nějaký piknik společensky nadřízenou osobu. Ano, to je důležitá věc. Nejenom vzácný ubrus, ale na stůl přichází slánka, samozřejmě s víčkem, aby nevlhla. Tak Richarde, ty jsi říkal, že to, co teď uvidíme, bude taková šlechtická svačinka, jako když dneska někoho pozveš na kafe. Ano, v každém případě je potřeba říct, že se jedná částečně o moji rekonstrukci, protože zdaleka ne ke všemu máme dostatek dokladů. A snažím se podle iluminací a podle nějakých dochovaných písemných památek ukázat, jak by to mohlo. Tady už nám přichází nějaká šlechta. Vidíme urozeného pána a dvě dámy. Tak urozený pán se uvolil, že dámy pohostí na svém sídle, protože nebylo úplně obvyklý, aby páni a dámy stolovali společně, tak toto bude jakýsi fraucimor, část vyhrazená ženám a budou společně stolovat. Proto pán přivedl po své pravé ruce čestného hosta, návštěvu, a po své levé ruce má vlastně svoji manželku. A čím to bude celé začínat, to stolování? Tak jako dneska. Hygienou umyjeme si ruce. Takže vidím služebníka, jak nalévá z nějaké zvláštní nádoby. Jsou to nádoby, kterým se říká aquamanile. Tady vidíme takovou zdobenou keramickou nádobu, v ní je teplá voda. V podstatě tak jako dneska. Je to obyčejná voda? Můžeme ji doplnit, například si umím představit růžový olej. Vidíme ubrousky, každý host dostává svůj ubrousek. Pokud nemá vlastní, tak hostitel mu prostě poskytne ubrousek. A teď už se nám připravuje tady nějaké nádobí. Tady vidíme, že dámy sedí a teďka vlastně jejich služebníci jim přinášejí příbory. Obsluhují přes stůl, tak jako to známe s iluminací. To znamená ze středověkých obrázků, teda bych to uvedl.
Tak je to proto, aby jsme měli dobrý výhled, podobně jako na těch iluminacích. Jinak víme, že se samozřejmě sedělo u všech 4 stran stolu, pokud to bylo nutné. Ale tady, protože hostitel dámy opustil, tak dámy budou vlastně stolovat společně. Takže nebylo zvykem, aby muži a ženy seděli u jednoho stolu. Pokud se tak stalo, tak máme takové kronikářské záznamy, ale zpravidla je to při příležitosti například svatby, kdy ta žena samozřejmě sedí u stolu s muži, ale rozhodně nebylo obvyklé to, že by seděli vedle sebe páry a podobně. Vidím, že nám sloužící nalili víno. A víno se pilo obvykle takhle i uprostřed dne? Já si myslím, že naprosto běžně, pokud dámám by nevyhovovalo víno nebo se jim zdálo silný, tak samozřejmě si ho můžou nechat dolít vodou. Takže střik, odpolední střik vinný. V zásadě pro nás ano. Dobře, zatímco se dolívá, já jsem se chtěl zeptat tady na tuhletu misku s těmi růžovými květy. Ta slouží k čemu? V podstatě slouží k hygieně, je na opláchnutí rukou, není postavená přímo před dámy, ale pokud by dámy měly tu potřebu, že si chtějí opláchnout ruce, tak sloužící prostě přiskočí a samozřejmě misu jemu může nabídnout. Takže teď už se může začít nosit na stůl? Ještě zdaleka ne. Ještě zdaleka ne, jsme ve středověku a samozřejmě každodenní život je protkán, řekněme, nějakými náboženskými rituály. Takže modlitba před jídlem. V podstatě poděkování za dary, které nám ten den přináší. Teďka v podstatě dámy budou čekat na to, co dostanou k jídlu, protože hostitel není u stolu, takže o tom nemůže ani spravit. Můžou si zatím dát víno. Tak Richarde, teď tady stojíme u stolu, který mi asi nejvíc připomíná servírovací stůl. Je to správný pojem? Možná spíš je to kredens nebo aspoň jeho předchůdce, protože slouží k vystavení nádob. V podstatě ty nejvzácnější, nejzajímavější nádoby, který má hostitel k dispozici, ukazuje svým hostům a potom budou použitý. Je tady pěkně zpracovaná keramická akvamanile. To znamená nádoba na vodu, pod kterou se myjí ruce? Tak. A potom mísy z různých barevných kovů. Tam máme mísu cínovou, která zastupuje bílé kovy, nejlépe stříbro, nějaký mosazy a podobné směsi. Mhm. Vidím tady 3 mísy přikryté pokličkami, pod nimi už jsou připravené chody na jídlo. Kolik bude mít tahle svačinka chodů? Bude to jenom jeden chod. Jak jsme hovořili, je to svačina, protože ve středověkém počítání chody neznamenají to, co pro nás. To, co my počítáme jako chod, oni by označili jako jídlo. To znamená, že my uvidíme jeden chod, ve kterém se bude účastnit několik jídel. Mhm. Ve skutečnosti i největší pán ve středověku nemohl servírovat víc než 3 chody. Obcházeli to tím, že dělali 3 chody a 2 mezichody. Přičemž největší zaznamenaný počty, který mám, tak bylo 10 jídel na chod. Takže teoreticky při úplně veliké hostině bylo možno ochutnat 50 různých jídel. Už teď mě z toho bolí břicho. A teď vidíme, že přichází hostitel, což není příliš obvyklé, protože, jak jsem říkal, muži se stolování se ženami příliš často neúčastnili. V tomto případě jednoznačně je možné vyčíst, že se rozhodl, že s dámami bude jíst. To znamená, usedá ke stolu, do čela stolu. Je to nejčestnější pozice, tak jako dneska? Rozhodně není, protože ten stůl má jiný technické vlastnosti, než je dneska. To znamená, že nejčestnější pozicí stále zůstává pozice uprostřed stolu. Vidíme, že v rychlosti probíhají stejné rituály a probíhají stejné činnosti, tak jako u dám. Protože to vypadá, že pán si vyhlídnul okamžik skutečně, než se začne nosit na stůl. To znamená, nejčestnější místo momentálně má dáma s zelenými šaty uprostřed. Tak, ano, stále. Vidíme přípitek. A teď už se nám nosí něco na stůl. Chléb, jako předkrm.
Ne, je to chléb, který doprovází v podstatě celé jídlo. Je to jakýsi základ toho jídla, je to na jednu stranu příloha, na druhou stranu je to do jisté míry taková technikálie, protože prostě chléb musí být přítomen tomu jídlu. Tak vidím, Richarde, že už se uklízí stůl. Teď se už budou nosit potraviny. No, v podstatě teďka přijde ten okamžik, kdy přijdou ty jídla, jsou v mísách, takže sloužící ukazuje dáma, co tam mají, aby si prostě mohli vybrat svoje oblíbené jídlo. Jo. Vidím, že všem se ukazuje, co je obsahem v míse. Voní to až sem, takže já už se těším, až se podíváme, co tam je. Teď nějaká malá miska, to je co? Pravděpodobně nějaká příloha. A vidím, že se nese pečínka. Jo, to si nemůžu nechat ujít. Tak teď přicházíme k tabuli a ty si bereš, Richarde, nějaký nože zvláštní do ruky. Jeden vypadá jako špachtle trochu. To je krájecí nůž, který použiju na krájení ty pečeně. Tohle je nůž, kterýmu se říká rybí ocas, který může sloužit trošku jako vidlička, trošku jako podávací lopatka. Ve skutečnosti jeho přesnou funkci neznáme. A jaká je tvoje role teda teď u tabule? Já v podstatě jsem převzal funkci takzvaného tranšéra. Budu krájet vlastně tou pečení, což je jedna z čestných funkcí. Čili kráječ. Tak. Na to krájení, Richarde, máš nějaký postup? Začínáš od středu? Začínám od středu, jednak proto, aby dámy viděli, že pečení je skutečně propečená, že maso je prostě v pořádku a oni případně mi můžou dát vědět, jak velký kus masa jim mám naservírovat. Snažím se dělat co nejtenčí plátky, protože, jak jsme si říkali, nemají vidličky, nebudou si to už krájet nožem, ale v podstatě by mělo být možný tenoučký plátek nabrat lžící. Tak teď vidíme, že sloužící nabírá omáčku k tomu masu. To je obvyklá kombinace. Je to jedna z možných kombinací. A obsluhuje tedy, jak jsme si řekli, nejdůležitějšího hosta, dámu v čele tak stolu. Je to její sloužící a v podstatě tu čestnou funkci, kterou já jsem si uzurpoval, teďka přebírá, protože to je ve skutečnosti v tom domě, v té rodině jeho funkce a samozřejmě to ovládá nejméně stejně tak dobře jako já. Tak zatímco stolník, je to stolník? Ano, je to stolník. Stolník pokračuje v krájení. My si můžeme říct, co je tady vlastně za služebnictvo. Tady je spousta lidí kolem toho stolu, kteří mají, předpokládám, své přidělené funkce, na které jsou zvyklí, vědí, co mají dělat velmi dobře, jak to tak vypadá. Samozřejmě jsou vycvičený, mají to okoukaný, jsou naučený a zdaleka nevidíme všechny lidi, které se u stolu objevují. Toto jsou v podstatě stolníci, stolník domu a potom stolníci, kteří jsou přiděleni jednotlivým pánům. Potom už jsme měli možnost vidět číšníka, který nalévá víno. No, právě nám přichází. Uvidíme, jestli má dostatek vína připraveno. A to znamená, je tady, jak vidím, především mužské osazenstvo z těch sloužících. Tak, znamená to, že byli služebníci především muži, nebo? Je to důležité zmínit. Tady hostitelem je samozřejmě muž, šlechtic, a ten má ke své obsluze samozřejmě muže. Pokud dáma má ve své části nějaké svoje obsluhující a podobně, teď je to tak, že hostitel svoje služebníky použil vlastně na tu obsluhu. Tady vidíme další důležitou osobu, kdy číšník v podstatě svěřil kontrolu vína svojí vlastní manželce, protože nikomu jinému nevěří. Ta nabírá
ze sudu a pomocí keramického džbánu do té skleněné karafy přelívá víno, který pak číšník nese ke stolu a dolévá dámám. Tak jak jsme mluvili o tom personálu, tady máme nějakou dívku, která obsluhuje dámu, která zřejmě už dojedla. A viděl jsem správně, že zbytek jídla si vzala služebnice pro sebe? Samozřejmě. Jídlo nejenom ve středověku je prostě vzácný tovar a to, že dáma si nechává čistit talíř, neznamená, že se to prostě nějakým způsobem znehodnotí, ale ta dívka klidně se toho může najíst. Ale co je mnohem důležitější, je to, že ona poměrně pečlivě chlebovými kůrkami vytírá ten talíř, tak aby byl skutečně co nejčistější, ale ty kůrky odkládá do mísy, protože zase není to odpad. A ta mísa s těmi kůrkami se zbytky omáček potom půjde pravděpodobně do Chudepince nebo do nějakého špitálu, kde prokáže zase pán svoji zbožnost. Tak teď jsme viděli, že talíř je vyčištěný. Služebník dostal pokyn k tomu, že má nabrat další jídlo, což je zvěřinová omáčka. Paní zase koriguje, kolik si dá, na kolik má chuť. Vypadá to spíš jako ragu nebo guláš, je tam spousta masa teda. Co to je za zvěřinu? Pokud mám zprávy, tak by to měl být divočák. Tak teď vidím, že už máme naložený dezert. Co to je? On to není dezert. Je to, z našeho pohledu je to samozřejmě sladké jídlo, ale je to jedno z mnoha jídel nebo z několika jídel, které byly na stole. Tohle je rýžová kaše, což v období 14. století bylo luxusní jídlo, protože rýže se poměrně složitým způsobem dovážela z Itálie a pokud byla slazená dokonce cukrem, nejenom sušeným ovocem, tak to bylo naprosto luxusní jídlo. Tak a teď jsme viděli, že host naznačil, že bude odcházet. Hostitel posílá v podstatě svého služebníka, aby nabídnul, řekněme, takovou tečku na závěr. Jedná se o kandované ovoce. Opět vzhledem k tomu, že se nakládá do cukru, ve své době poměrně významná drahá pochoutka. Zajímavý je potom všimnout si toho talířku, na kterém to bylo nabízené. Tak to je, předpokládám, konec naší svačinky šlechtické. Řekněme, viděli jsme, že si hosté otírali ruce, namáčeli si ruce v růžové vodě. Tak urozená společnost postupně opouští místo našeho pikniku. Vidím ještě, že služebná nabízí těm, kdo se ještě neumyli, misku s růžovou vodou a utěrku. Předpokládám, že žádné kosti, co by byly poházené po podlaze, tady nenajdeme. Nenajdeme, jednak žádné kosti jsme v době neviděli a hlavně doufám, že diváci kromě jiného si zapamatovali, jakým způsobem se nakládalo se zbytky od jídla. To znamená, že teď, když vidíme služebnictvo, které sklízí ze stolu, tak už není problém to, že se dopíjí zbytky a dojídá se, co zbylo, protože to je pro ně způsobem odměna. Rozhodně, myslím si, že dopíjet víno je rozhodně odměna. Tak, Richarde, máme sklizeno, nebo jak tady správně poznamenal Pavel, pro někoho sklizeno, pro jiného prostřeno, kdo jde dál na zbytky. A my ti moc krát děkujeme za to, že jsi nás dneska provedl středověkým stolováním. A jak se ti to líbilo? Já bych vám taky chtěl poděkovat, jsem moc spokojený, protože, jak jsem říkal, z velké části se jedná o nějaké moje interpretace a měl jsem možnost si vyzkoušet, jestli fungují nebo jestli nefungují. A já bych to sám nezvládnul a děkuji vám za spolupráci. A my každopádně moc děkujeme za tuhletu příležitost. Děkujeme tvý ženě Irče za to, že nám jako skvěle navařila, protože jsme to všechno zbodli. A děkuji samozřejmě i našim
členům skupiny Doba Karlova, který nám poskytli středověké osazenstvo pikniku ze 14. století. A vám děkuji za pozornost a budu se těšit příště na shledání při dalším podcastu Doby Karlovy.